Vedení hlavního města se pohrává s myšlenkou zdražení MHD a některé návrhy plánují zdražit až o 100%. Každý rok doplácí Praha za veřejnou dopravu bezmála 25 miliard korun a postupem času se částka zvyšuje. Zatímco cena nejlevnější plnocené pražské jízdenky je 30 korun a její platnost je půl hodiny, ta nejdražší, tedy roční, vyjde cestujícího na 3650 korun, tedy v přepočtu 10 korun na den. Pražská doprava je v evropském srovnání dlouhodobě stavěna na přední příčky. Paradoxně k tomu je ale jedna z nejlevnějších v České republice. Na nízkou cenu ročního kuponu pro Prahu začala v minulých týdnech poukazovat na sociální síti Facebook koalice Spolu, která před dvěmi lety v Praze vyhrála volby. Ta poukazuje například na srovnání cen v rámci českých měst. Z té vyplývá, že levnější jízdné mají ze srovnávaných měst pouze v Olomouci. Výrazně si naopak připlatí cestující v Brně, Plzni nebo Ostravě, a to řádově o 1000 korun. Jak ale na situaci reagovat v tuto chvíli, neví ani představitelé vedení Prahy. Například Bohuslav Svoboda, primátor hlavního města, připouští, že do budoucna je určitě zdražení MHD nevyhnutelné. Nicméně v tuto chvíli to není na pořadu dne. Naopak náměstek pro dopravu Zdeněk Hřib tvrdí, že na stole má již několik návrhů. Jeden z nich mluví například o 100% zdražení ročního kuponu pro Prahu. Já mohu potvrdit, že jsou tam i návrhy, které by měly spočívat v dvojnásobném zdražení ročního dlouhodobého kuponu. Já vyzuji, že s takovýmto extrémním skokovým zdražením bych nemohl souhlasit. Nové ceny dlouhodobých kuponů a jízdenek zatím v Praze nejsou známy. Vedení města o nich bude s největší pravděpodobností jednat až za několik měsíců. Michal Makler, redakce Metrobus.